Ahoj, zdravím vás a děkuji, že jste tady se mnou u dalšího dílu z cyklu zajímavých a mnohdy pozapomenutých případů viktoriánské éry. Dnes bude řeč o ženě, která bývá označována jako jedna z nejplodnějších britských sériových vražetkyň 19. století. Pojďme se tedy teď podívat, čím si tuto neblahou proslulost 40-letá Mary Ann Kotnová vysloužila. Když byl doktor William Byers Kilburn Přivolán 12. června roku 1872 do domu vdovy Kotnové v malé vesnici West Auckland v hrabství Darem, zdálo se, že jde o běžný případ. Zemřel zde sedmiletý chlapec Charles Edward Cotton, který byl v posledních dnech sužován vysokou horečkou vyvolanou akutním zánětem žaludku. Charlesova nevlastní matka tehdy prohlásila, že se snažila chlapci ulevit odvarem z marantových kořenů, ale bez většího účinku. Lékař byl rychlým spádem událostí velmi překvapen. Pečoval o nemocného chlapce společně se svým asistentem již několik dnů a ačkoliv jeho zdravotní stav nebyl právě ideální, rozhodně se nezdálo, že je život ohrožující. Kilburn tedy provedl rutinní pitvu, avšak nic nenasvědčovalo tomu, že by mělo na chlapcově smrti podíl cizí zavinění. Úmrtí v důsledku gastritických potíží byla ostatně v té době poměrně běžnou záležitostí. Obzvláště u malých dětí. Lékař tedy považoval celou věc za vyřízenou, až do okamžiku, kdy o několik dnů později zaklepal na dveře jeho ordinace farní úředník Thomas Riley. Tento muž, který zároveň působil i jako asistent místního koronera, byl náhlým hochovým úmrtím velmi znepokojen. Vyjádřil důvodné podezření, že by u Charlesa nemuselo jít o přirozenou příčinu, a pobídl lékaře, aby odložil vystavení úmrtního listu, dokud se celá věc nevyšetří. Když se lékař tázal, co zapříčinilo tuto podezřívavost, Riley mu v krátkosti osvětlil celou situaci. S rodinou Kotnových se dobře znal a s paní Mary Ann též pravidelně setkával v rámci své práce ve farnosti. Paní Kotnová, 40-letá ošetřovatelka pečující o chudé a nemocné občany West Oaklandu, byla v očích mnoha lidí s tělesněnou dobrotou a přesto ji osud, zdánlivě nespravedlivě, stíhal jednou ranou za druhou. Neuplynuli ani dva roky od chvíle, kdy se provdala za vdovce se dvěma syny Frederika Kotna a během této krátké doby jí stačila stejná zdravotní komplikace připravit nejen o manžela, ale i vlastního syna a oba nevlastní chlapce. Přitom Charles se až do poslední chvíle těšil dobrému zdraví. Pan Riley jej zahlédl jen několik dnů před smrtí, hrát si a dovádět na ulici. O to víc jej zamrazila slova jeho nevlastní matky, která si během jejich posledního rozhovoru posteskla, že ho brzy odejde, stejně jako všichni Kotnové. To bylo při nejmenším zvláštní prohlášení, které přimělo pana Rileyho začít se intenzivněji zajímat o podezřelé události kolem Mary N. Kotnové. Ta se narodila 31. října roku 1832 v Low Moorsley, malé vesničce v severovýchodní Anglii, přesvědčeným metodistům Michaelu Robsnovi a Margaret Lonsdaleové, kterým bylo v té době kolem pouhých 18 let. O dva roky později se manželům narodila další dcerka, která zemřela jen několik měsíců po porodu. A roku 1835 přišel na svět syn Robert, Rodina se následně odstěhovala do East Rentnu, odkud pokračovala dál do hornické vesnice Merton. Toto neustálé stěhování z místa na místo bylo pro tehdejší dobu a region běžné. Smlouvy v koloních netrvaly déle než jeden rok, a když jejich doba vypršela, horníci a inženýři se vydali hledat lukrativnější místo. Otec Mary N. byl jedním z nich. havíř v uhelných dolech které přitahovaly tisíce mužů, kteří zde toužili prodat svou pracovní sílu. Jen pro zajímavost údaje o sčítání lidu z roku 1851 dokládají, že v té době uvedlo svou profesi jako havíř nebo horník 150 tisíc dospělých mužů a 65 tisíc mladistvých do 18 let. V dětství byla Mary Ann popisována jako vzorná dívka, vždy čistá a upravená, Příkladná a pravidelná návštěvnice v Wesleyánské nedělní školy, bezelstná s průměrným intelektem. V devíti letech přišla o otce, když ten nedopatřením spadl při opravě kladky do úzké 46 metrů hluboké šachty a paní Robsnová se tak ocitla se dvěma dětmi sama a bez prostředků. Michaelův zaměstnavatel na vdovu příliš velké ohledy nebral. Manželovo tělo jí nechal doručit s upozorněním, že hrubý pytel, v němž je zabaleno, je stejně jako chatka, v níž rodina dosud žila, majetkem Sousheten Coal Company a žena s dětmi by si měla urychleně najít nové bydlení. Margaret věděla, že to nebude snadné. Snad i proto navázala ve velmi krátké době vztah s jedním z manželových kolegů, Georgem Stotem, a díky sňatku k němuž došlo o rok později, získala nárok hornickou chatu i nadále užívat. V roku 1848, tedy ve svých 16 letech, Mary Ann opustila rodný dům. Někteří tvrdí, že kvůli neschodám s otčímem. Přestěhovala se do nedaleké vesnice Southampton a nastoupila zde jako chůva v domě ředitele uhelného dolu pana Edwarda Potra. Zatímco v zaměstnání vystupovala jako vzorná pracovnice, její osobní život vyvolával mezi lidmi o poznání bouřlivější reakce. Proslýchalo se, že si tato mladá žena ráda užívá náklonosti opačného pohlaví a svými půvaby měla oblouznit dokonce i místního kostelníka. Její pracovní poměr však po třech letech neukončil konzervativní společností odsouzení hodný způsob života, nejbrž fakt, že i poslední z dětí pana Potra nastoupilo do internátní školy a Mary Ann už de facto neměla o koho pečovat. Tehdy se vrátila domů a pro zvýšení své kvalifikace se vyučila švadlenou. Nedlouho poté se seznámila s dělníkem Williamem Mowbrym, jemuž roku 1852 řekla své ano na matrice v Newcastle a krátce po obřadu otěhotněla. Vyloučit nemůžeme ani to, že k početí došlo již před svatbou a tato skutečnost jen uspíšila celý sled událostí. Mladí manželé nejprve hledali štěstí v Cornwallu, tedy dalším regionu, kde mohl pomocný dělník v dole nejsnáze najít uplatnění a následně procestovali celou Anglii. William střídavě pracoval v dolech nebo vypomáhal na železnici a podobně aktivní byl i v manželském loži. Během prvních čtyř let manželství přišlo na svět hned pět dětí, které však všechny zemřeli ještě jako kojenci. Tedy o tomto počtu se alespoň nejčastěji hovoří. Doložitelné záznamy o této části života Mary Ann jsou totiž při nejmenším kuse, jak tomu ve viktoriánské době často bývalo. Ačkoliv ve Velké Británii platila povinnost registrace veškerých narození a úmrtí již v 50. letech 19. století, nevždy se tak skutečně dělo. Jakkoliv vymáhat a postihovat neplnění této povinnosti totiž umožnila úřadům až vyhláška z roku 1874. Do té doby tedy množství novorozenců, kteří zemřeli nedlouho po porodu, zcela uniklo pozornosti úřadů a jejich údaje tak nebyly nikdy zaznamenány. Prvním oficiálně evidovaným potomkem Moubriových je tedy děvčátko Margaret Jane, které se narodilo v roce 1856 ve východním Cornwallu. Tato dívenka také jako jediná dokázala překonat první dva roky života. S ohledem na vysokou dětskou úmrtnost té doby Nepovažovali sousedé a známí tato úmrtí za nějak neobvyklá. Spíše litovali zkroušené rodiče, že smrt navštěvuje jejich dům tak nebývale často. Na atmosféru v domácnosti manželů Moubriových ale neměli vliv jen časté osobní ztráty, nejbrž také konflikty týkající se peněz. Mary Ann měla poněkud jiné představy o životní úrovni rodiny než její manžel a její stížnosti na neuspokojivou finanční situaci byly častým zdrojem hádek manželčina posedlost a touha zbohatnout, nakonec Williama přiměla najít si lépe placenou práci na parníku. Některé zdroje ale tvrdí, že hlavním důvodem byla jeho snaha zdržovat se co nejčastěji mimo domov a dosáhnout tak kýženého klidu. Rodina se proto přestěhovala do Sunderlandu v severovýchodní Anglii, kde loď kotvila a roku 1858 zde přišla na svět další dcerka Izabela. Jakoby žádná radost neměla mít dlouhého trvání. O pouhé dva roky později zemřela čtyřletá Margaret Jane. V upomínku na zemřelé děvčátko dali rodiče totéž jméno další dcerce, která se narodila roku 1861. A roku 1863 přibyl do rodiny ještě chlapec John Robert, ale ani ten se nedožil déle než prvních dvanácti měsíců. Psal se rok 1864. Mary Ann Mowbrayová již pravděpodobně pochovala sedm ze svých devíti dětí a nyní se starala o šestiletou Izabelu a tříletou Margaret Jane. Když se v lednu roku 1865 vrátil z práce s vážně zraněnou nohou, znamenalo to jednak, že si bude muset nějakou dobu poležet v domácí péči a rovněž, že rodina přijde na tu dobu o jediný zdroj příjmu. V zájmu Mary Ann, která manželovi obětavě pomáhala s rekonvalescencí, tedy bylo, aby se uzdravil co nejdříve, a zdálo se, že se zranění opravdu uspokojivě hojí. Neuplynul však ještě ani měsíc, když William na místo zotavení zcela nenadále zemřel. Jako příčinu smrti určil lékař dle doprovodných příznaků, tedy zvracení průjmů a celkové dehydratace, náhlou žaludeční koliku. Tedy stejné obtíže které zapříčinili úmrtí i všech Moubryhovic dětí. V té době se nad touto spojitostí nikdo ani v nejmenším nepozastavil a nikdo nebral na zřetel ani to, že vdova vyinkasovala po smrti svého muže a syna Johna Roberta poměrně solidní sumu ze životních pojistek. Částka 35 liber, na něž britská pojišťovna ocenila život Williama Moubryho, v té době odpovídala přibližně šesti měsíčním platům průměrného manuálního pracovníka a umožnila vdově přestěhovat se do nového domu v Síhemu v hrabství darem. Zde ve velmi krátké době navázala vztah s novým mužem jménem Joseph Netres. Zatímco manželství s Williamem bylo spíše účelné a neskýtalo příliš mnoho prostoru pro skutečnou lásku a vášeň, s Josephem to bylo něco docela jiného a dalo by se říci, že to byl právě ten osudový muž, na kterého Mary Ann čekala. Otazné je, jak to vnímal její milenec, který byl toho času ženat a ani vztah s Mary Ann jej nepřiměl tento závazek zrušit. Když zklamaná žena pochopila, že se z netresovy strany sňatku pravděpodobně nedočká a tím pádem ani materiálního zajištění, rozhodla se vrátit zpět do Sunderlandu. Peníze z ostatně velmi rychle ubývaly a Mary Ann měla stále dvě děti, které bylo zapotřebí uživit. Jako již mnohokrát předtím, i tentokrát vyřešila její potíže smrt. Mladší dcera Margaret Jane zemřela v nedožitých čtyřech letech poté, co se údajně nakazila tyfem. S ohledem na okolnosti, které později vyšly najevo, ale této verzi věří jen málo kdo. V té době tedy měla 33-letá Mary Ann v péči již jen poslední dceru Izabelu, a i ta se nakonec musela s matkou rozloučit. To když byla svěřena do péče babičky paní Stotové, aby mohla Mary Ann nastoupit jako sestra v Sunderlandské ošetřovně pro pacienty s cholerou. Jen pro zajímavost, byl to právě Sunderland, kde roku 1831 vypukla po selhání karantény uvalené na lodě připlouvající z balckých přístavů první britská vlna pandemie cholery. Během dvou let zde na toto infekční onemocnění zemřelo kolem 32 tisíc lidí. Ani všeobecný strach a panika ale nedokázali přispět k tomu, aby se město pustilo do boje s nežádoucími podmínkami, které šíření nemoci podporovaly. Tedy špatné hygienické zázemí, vlhké stísněné prostory nebo nedostatečná kanalizace. V roku 1848 tedy pandémie propukla na novo s ještě větší silou a dvojnásobným počtem obětí za stejný časový úsek. Motivací k všeobecnému zlepšení těchto podmínek byl nakonec až zákon o veřejném zdraví, navržený sociálním reformátorem Edwinem Chadwickem, který byl ještě téhož roku po dlouhých diskuzích přijat. Cílem tohoto zákona bylo v dlouhodobém horizontu odstranění veškerého odpadu z domů, ulic a silnic, zajištění čisté pitné vody, Zřízení kanalizace a ustanovení lékaře pro každý jednotlivý obvod. Realizace těchto smělých plánů však postupovala pomalu. A roku 1865, tedy v době našeho vyprávění, 15 let od konce poslední epidemie, měli zaměstnanci Sunderlandské ošetřovny pro pacienty s cholerou stále co dělat. Výběr tohoto povolání byl vždy provázen obdivem a úctou a nejinak tomu bylo i v případě Mary Ann Moubriové. Z dnešního pohledu a při všem, co o této ženě víme, by se ale dalo říci, že její pohnutky k volbě této profese byly o poznání méně ušlechtilé, než pomáhat smrtelně nemocným. Jak se ukázalo, Mary Ann nejednou využila náročné povolání jako důvod a ospravedlnění, proč se musí vzdát péče o některé ze svých dětí. Nyní byla tedy konečně volná, bez jakýchkoliv závazků, před sebou množství příležitostí a štěstí ji i nadále přálo. Nejen, že ji každodenní styk s infekčními pacienty po zdravotní stránce nijak nepoznamenal, ale během svých směn dokonce jednoho z nich okouzlila natolik, že pohlednou ošetřovatelku požádal o ruku. Mary N. zájem inženýra George Warda opětovala. Jeho stav se navíc každým dnem zlepšoval, takže brzy nic nebránilo sňatku. Se skutečností, že se žena i nadále schází s Josefem Netresem, který odloučení příliš dlouho nevydržel a vypravil se za ní do Sunderlandu, se ale svému nastávajícímu pochopitelně nesvěřila. Pár byl oddán ještě téhož roku, 28. srpna. Od smrti Williama Mowbrayho tedy uplynulo sotva sedm měsíců, a pan Ward ani zdaleka netušil, že jej zanedlouho čeká stejný osud. Zhoršení jeho zdravotního stavu nebylo žádným překvapením. Pevnému zdraví se ostatně netěšil ani předtím. Přesto byl jeho lékař překvapen rychlostí, s jakou začal jeho pacient náhle chátrat. V posledních měsících byl trp se sužován žaludečními obtížemi a v důsledku celkové paralýzy neschopen pohybu když 20. října roku 1866 zemřel, jako příčina smrti byl stanoven břišní tyfus. Čerstvá vdova však byla přesvědčena, že její manžel mohl žít, kdyby lékař dokázal včas správně stanovit diagnózu a zahájil vhodnou léčbu. O lékařově pochybení pak se slzami v očích informovala všechny své známé, zřejmě aby již zavčasu odvrátila případné podezření vůči vlastní osobě. S čím se ale svým sousedům nepochlubila, bylo, že i tentokrát byla ztráta jejího životního partnera kompenzována příjemnou částkou z jeho životní pojistky. Tato jednorázová finanční injekce ženě také umožnila poohlédnout se po bezpečnějším a méně namáhavém zaměstnání, které také záhy nalezla v domě čerstvého vdovce Jamesa Robinsona. Robinson pracoval jako dělník, v loděnici Pelion na řece Wear v Sunderlandu a po smrti milované manželky Hany hledal naléhavě chůvu ke svým pěti dětem a hospodyni, která by vzala chod domácnosti znovu pevně do svých rukou. 35-letá Mary Ann Wardová se jevila jako ideální kandidátka. Její nový zaměstnavatel netušil, že před pochovala již druhého manžela ani to, že má devítiletou dceru, která žije v odloučení od matky u prarodičů. Přijal tedy tuto ženu bez viditelných závazků a ta se svého úkolu chopila opravdu důsledně. Neuplynul ještě ani měsíc, když nejmladší Robinsonův chlapec, desetiměsíční John, zemřel na akutní gastritídu. Pán domu tuto nešťastnou událost s nástupem nové chůvy ani v nejmenším nespojoval. Naopak po synově smrti stále častěji hledal útěchu v její blízkosti a následně také i v její náruči. Bylo jen otázkou času, kdy tento milostný poměr obtěžká břímně plodu jejich lásky. Stalo se tak do pěti týdnů a James Robinson přijal tuto zodpovědnost se ctí rozhodnut posvětit radostnou událost co nejdříve sňatkem. Svatební přípravy byly v plném proudu, když Mary Ann obdržela v březnu téhož roku zprávu, která poněkud vychýlila její plány z předpokládané dráhy. Její matka Margaret, která mezi pečovala o v té době již devítiletou Izabelu, se nakazila žloutenkou a její vyhlídky nebyly právě nadějné. Mary Ann se proto rozhodla vypravit do Seaham Harbor, aby se jakožto ošetřovatelka ujala péče o nemocnou. Než ale vyřídila vše potřebné a konečně dorazila do domu, který její matka sdílela se svým druhým manželem Georgem Stotem, zdálo se, že už je pacientka z nejhoršího venku a její stav se rychle zlepšuje. V prvních dnech se opravdu vše jevilo příznivě, než došlo k náhlému obratu. O slovo se přihlásili žaludeční a střevní potíže a 54-letá Margaret Stotová pouhých devět dnů po příjezdu své dcery zemřela. Někteří lidé se domnívají, že Mary Ann v tomto případě neměla žádný důvod se matky zbavovat. Neměla uzavřenu životní pojistku, Dědictví bylo spíše zanedbatelné a navíc hrozilo, že nebude, kdo by se postaral o Izabelu a matka se jí bude muset znovu ujmout. Ať už zapříčinilo smrt paní Stotové cokoliv, nelze popřít, že popisované příznaky dokonale zapadají do již osvědčeného vzorce. Obavy ohledně péče o dceru se nakonec naplnily. Nevlastní dědeček měl jen pramalý zájem se o děvče dál starat, a Mary Ann tak nezbylo, než vzít dceru sebou do Sunderlandu a představit ji své nové rodině. Pan Robinson přijal tuto zprávu překvapivě dobře a přivítal dceru své partnerky s přívětivostí sobě vlastní. V této sestavě ale rodina nevydržela ani měsíc. Nejprve onemocněl šestiletý syn pana Robinsona James a po něm i jeho osmiletá sestra Elizabeth. Doktor Shaw, který obě děti ošetřoval, popisoval jejich stav tak, že se převraceli v postelích s pěnou u úst a pokaždé, když se pokusili napít byt jen vody, musela být připravena mísa, protože ji okamžitě vyzvrátili. 20. dubna upadl James do bezvědomí a zemřel. Jako příčina jeho smrti je uvedena kontinuální horečka, která se obvykle objevuje v důsledku nějakého infekčního onemocnění. Jeho sestra bojovala dál, ale i ji nakonec přemohla záhadná choroba a po pěti dnech následovala na onen svět svého mladšího bratra. James Robinson ani Mary Ann tato úmrtí nenahlásili, a my můžeme jen spekulovat, proč tomu tak bylo. Sousedé věřili, že rodiče jsou zkrátka příliš vyčerpáni žalem, než aby se zabývali úředními náležitostmi. Nakonec byla k vykonání této povinnosti pověřena Jane Hindmarchová manželka jednoho z Jamesových kolegů. Za pár dní se však stejné příznaky projevily i u Izabely, tedy vlastní dcery Mary Ann. Dívka se nějakou dobu potýkala s mučivými bolestmi žaludku a vytrvalým zvracením. Noviny později uvedly, že podobnými potížemi měla trpět i samotná Mary Ann, která se od dcery nakazila. Ale velmi rychle se přizotavila, zatímco pro devítiletou Izabelu bylo toto onemocnění fatální. Příliš velký profit ale Mary Ann z těchto úmrtí neměla. Peníze jí vynesla pouze pojistka vlastní dcery, zatímco příjemcem pojistného za Elizabeth a Jamese byl jejich otec. Během několika měsíců přišel o tři ze svých pěti dětí a nyní mohl truchlící muž jen s nadějí vzhlížet k okamžiku, kdy jeho vyvolená přivede na svět jejich prvního společného potomka. Snětek byl oficiálně stvrzen 11. srpna 1867 v kostele svatého Michala v Bishop Wermausu, farnosti, která je nyní součástí západního Sunderlandu. Obřad se ale neobešel bez problémů. Přestože nevěsta nosila v té době příjmení svého druhého muže, tedy Wardová, do příslušných dokumentů se zapsala pod jménem svého prvního manžela Moubryho. Je tudíž pravděpodobné, že si nepřála, aby se Robinson o jejím druhém sňatku dozvěděl. Snad měla strach, že by se mohl snáze dopátrat zpráv o nemoci a úmrtí inženýra Warda, které se předchozího roku objevily v tisku. V onen slavný den byla navíc nevěsta již v pátém měsíci těhotenství, což se pokusila neúspěšně zakrýt vhodně zvoleným střihem šatů. Farář si této skutečnosti byl nepochybně vědom, ale přimhouřil nad ní oko. Po svatbě se Mary Ann chopila kromě péče o domácnost i zprávy finančních záležitostí svého muže. Kromě zajištění každodenního chodu rodiny, tak obstarávala pravidelné platby a navštěvovala spořitelny a banku. 29. listopadu 1867 přišla na svět holčička Margaret Isabella. Jak vidno, i tentokrát se matka uchýlila k již osvědčeným jménům což mnozí lidé vnímají jako jakési stigma a temnou předzvěst dalších událostí. A dívenka opravdu následovala své již zesnulé sestry velmi brzy. Zemřela z blíže nespecifikovaných příčin koncem února, tedy ve třech měsících. 18. června roku 1868 se narodil chlapec, který dostal jméno George. Po sérii úmrtí tedy nyní tvořili rodinu dvě děti z předchozího manželství pana Robinsona, nejstarší William a tříletá Mary Jane a čerstvě narozený George. Tehdy narazil otec rodiny s náhod na skutečnosti, které vykreslily jeho novou ženu ve zcela jiných barvách. Mary Ann na něj totiž začala naléhat, aby si nechal co nejdříve sjednat životní pojistku, a její prozby byly tak vytrvalé a úporné, že vyvolali podezření i v jinak důvěřivém muži. Ten se tedy nyní začal intenzivněji zajímat o své finanční záležitosti a při té příležitosti odhalil několik dopisů od stavební spořitelny Wyman s oznámením, že na jeho klientském účtu vznikl nedoplatek. V jiné stavební spořitelně, vedené panem Truitem, zase úředníci ověřující data na Jamesově vkladní knížce zjistili, že zápisy o vkladech byly padělány a cifry nesedí o celých pět liber, tedy přepočítáno na hodnotu Libry z roku 2017, což je nejaktuálnější převodník, a České koruny přibližně nějakých 11 tisíc. Poctivý pan Robinson však odmítal uvěřit, že by šlo o vědomé pochybení ze strany Mary N., proto se i hned pustil do sporu s oběma společnostmi a usilovně bránil čestvé ženy. Ta manželovi opakovaně zalhala, když tvrdila, že je vše v pořádku a jde jen o pouhé nedorozumění, které se brzy vysvětlí. Pojišťovna ovšem požadovala okamžité vyplacení dlužné částky a Mary Ann proto pospíchala do nejbližší úvěrové společnosti, kde se pokusila získat potřebnou sumu, tedy pět liber, a jako ručitele uvedla strýce a švagra pana Robinsona, samozřejmě bez jejich vědomí. To bylo poměrně velké zklamání, a další mělo přijít. To, když pan Robinson zjistil, že jeho povedená ženuška mezi tím vybílila i jeho účet u poštovní spořitelny, kde nyní z 21 liber zůstalo pouhých 20 šilinků. Klapky s očí mu pak definitivně schodil jeho syn William, když se otci svěřil, že její nevlastní matka přiměla, aby spolu s ní postupně odnášel do zastavárny veškeré cenosti v domě. A časem došlo i na šatstvo, ložní prádlo a menší kusy nábytku. Pan Robinson byl ohromen a nedokázal pochopit, jak je možné, že si dosud ničeho nevšiml a vše utěšeně probíhalo za jeho zády. Manželka učinila poslední pokus celou věc vyžehlit, když prohlásila, že její nevlastní otec dá vše do pořádku a dlužné peníze zaplatí. Domluva tedy zněla, že se na druhý den setkají v budově spořitelny, ale pan Robinson zde čekal marně. Nadchána i na svou ženu. Tam mezitím popadla nejmladšího synka George a bez stopy zmizela. Proslýchá se, že se protloukala a vydělávala si na živobytí všemi možnými způsoby, včetně prostituce, což ale nelze potvrdit. Uvažuje se též, že se v té době znovu začala stýkat s Netresem, který mezi tím též ovdověl a tou dobou žil sám poblíž West Oaklandu. Záznamy nám poodhalují pouze krátký úsek kdy byla Mary Ann koncem roku 1869 zaměstnaná v prádelně v Sunderlandské ubytovně pro ženy v nouzi. Tehdy o sobě také dala znovu vědět svým známým, když se na Silvestra objevila u domu jedné své přítelkyně na Johnson Street a poprosila ji, zda by si u ní mohla na chvíli odložit malého George, než si vyřídí jisté záležitosti na poště. Žena ochotně přisvědčila, ale matka se pro svého syna už nevrátila. Chlapec byl proto neprodleně převezen ke svému otci, který nemohl uvěřit svému štěstí, že se mu syn, kterého již dávno oplakal, ve zdraví vrátil. Některé texty hovoří o tom, že důvodem, proč se žena potřebovala kojence zbavit, byl fakt, že jí zkrátka bránil v hledání lukrativnějšího zaměstnání. Starý rok se překlenul do nového. Byl leden 1870 a Mary Ann se v té době seznámila s jistou paní Margaret Kotnovou, které se nebohé ženy zželelo. Pozadí konfliktu mezi Mary Ann a jejím mužem pochopitelně neznala. Věděla pouze, že žena skončila na ulici poté, co se k ní obrátil zády její vlastní manžel. Historky o bolestných ztrátách několika potomků též zapůsobily a měko srdcatá Margaret se rozhodla, že Mary Ann zprostředkuje nejen nové zaměstnání, ale i střechu nad hlavou. Sama toho času pravidelně docházela do domácnosti svého ovdovělého bratra, 38-letého Frederika Kotna, kde se starala o jeho dva syny. A připadlo jí, že Mary Ann by byla ideální novou hospodyní, která by jí v péči o bratrovu domácnost mohla ulehčit. O tom, že tato žena již pochovala za velmi podezřelých okolností, deset vlastních dětí a tři nevlastní, neměla pochopitelně ani ponětí ač byly obě ženy relativně dobrými přítelkyněmi, znali se přece jen krátce a Margaret toho o minulosti Mary Ann věděla pouze tak málo, aby získala dojem, že jde o ryze altruistickou a obětavou osobu, které jen v životě příliš nepřálo štěstí. Ostatně ani její bratr Frederick, havíř z vesnice Wallbottle, ležící na předměstí Newcastle, neměl právě na růžích ustláno. Během krátkého času ztratil manželku, a čerstvě také dceru, která před několika týdny zemřela na tyfus. Nyní žil sám se dvěma syny a přímo se nabízelo, že truchlící muž nalezne pro ženu s podobně nešťastným osudem pochopení. Nalezl nejen pochopení, ale pro sebe především útěchu v nelehkém období. Mary Ann byla v tomto ohledu ostatně již zdatná a zkušená utěšitelka a i tentokrát vyústila přátelská setkání v milostný vztah. Namísto toho, aby do domu Frederika Kotna přicházela vypomáhat, objevovala se po večerech, aby zahřála jeho lože. Většina dostupných zdrojů popisuje následující události tak, že se Mary Ann nastěhovala v průběhu února do domu, ale přítomnost její přítelkyně Margaret, která se i nadále o synovce starala, se příliš nehodila do jejich počtů. A tak nedlouho poté se roznemohla i Margaret Kotnová. Během několika dnů se ženin stav prudce zhoršil a ona zemřela. Poté, co vyšly najevo všechny ostatní okolnosti, se většina lidí pochopitelně domnívala, že se stala další obětí Mary N. což je pravděpodobné, ale stoprocentní jistotu mít nemůžeme. Jako příčina smrti Margaret Kotnové byla stanovena pleuropneumonie, neboli vysoce nakažlivé bakteriální onemocnění skotu a dalších volně žijících přežvíkavců, charakterizované zánětem plic a pohrudnice. Víme, že v blízkosti Kotnova domu se vyskytovala nemocná prasata a ačkoliv dochází k přenosu těchto patogenů na člověka jen zřídka, není to vyloučené. Projevy tohoto onemocnění lze také snadno zaměnit s příznaky klasické pneumonie neboli zápalu plic. Takže pokud bychom zde měli hledat nějaké spojitosti s příznaky otravy arzenikem, pak by jej musela paní Kotnová přijímat po delší dobu inhalační cestou. Jak už jsem zmínila dříve, Mary Ann v době smrti Margaret Kotnové v domě ani nežila. Pouze do něj občasně docházela, což ji nezbavuje příležitosti nepohodlnou ženu otrávit, ale při podávání jedu tímto způsobem je celkem jisté, že by zároveň došlo k otravě i ostatních členů domácnosti, k čemuž v té době nedošlo. Takže přestože bývá Margaret označována s jistotou jako jedna z obětí, skálopevná tato jistota není. Jako poněkud nepochopitelné se také jeví, že Mary Ann nevyužila příležitosti a neobsadila po smrti své přítelkyně volné místo v domě, které se jí přímo nabízelo, ale místo toho nastoupila v Dubnu jako pomocnice v domácnosti jistého doktora Heffermana ve Spenimůru. Můžeme se jen dohadovat o tom, proč. Zda Frederick Cotton jejich vzájemnému románku zkrátka jen nepřikládal takovou důležitost, nebo měl jako čerstvý vdovec obavy sklepů, nicméně v té době netušil, že Mary Ann již pod srdcem nosí jejich dítě. A netušila to zjevně ani ona sama, když přijímala místo v lékařově domě. Toto zjištění přirozeně zásadním způsobem změnilo celou situaci. Žena si nebyla jistá, jak Frederik tuto novinu přijme, a začala se proto zaopatřovat po svém. Velice rychle si všimla, že doktor Hefferman je roztržitý a mnohem větší pozornost věnuje své práci, než dění v domácnosti. Stejně jako v domě pana Robinsona, se i zde brzy začaly ztrácet nejrůznější předměty. Avšak na rozdíl od zamilovaného muže, si doktor nesrovnalostí nakonec sám všiml a s těmito ztrátami také Mary Ann konfrontoval. Ta pochopitelně jakýkoliv podíl na krádeži odmítla, přesto byla nakonec ještě společně s lékařovým podkoním na hodinu propuštěna. V červenci se tedy objevila na Prahu domu Frederika Kotna ve Volbotlu se všemi svými i cizími věcmi a oznámením, které obrátilo jeho dosavadní život vzhůru nohama. Pan Kotn byl ovšem stejně jako pan Robinson, charakterní muž pevných zásad a byl připraven vzít veškeré závazky, plynoucí z očekávaného příchodu děťátka na sebe. Teprve tehdy se Mary Ann natrvalo zabydlela v domácnosti pana Kotna a začala společně s ním plánovat sňatek a růžovou budoucnost. Frederikovi synové nebyli z nové ženy po otcově boku příliš nadšení, ale nezbývalo jim, než tuto skutečnost respektovat. Pan Kotn ovšem netušil, že jeho vyvolená již vdaná je a její manželství s panem Robinzenem oficiálně stále trvá. Když si tedy Snowbenci řekli 17. září roku 1870 v kostele svatého Ondřeje v Newcastle své ano, dopustila se novopečená paní Kotnová Bigamie, což byl poměrně riskantní krok. Naštěstí zákon, který vstoupil v platnost roku 1600 a ukládal za tento prohřešek v případě odsouzení trest smrti, byl počátkem 19. století zmírněn, takže hříšníkovi hrozilo při nejhorším odnětí svobody ve výši dvou až sedmi let. Na oddacím listu tedy nevěsta opět figuruje jako vdova s původním příjmením Moubriová. V lednu roku 1871 přivedla Mary N. na svět chlapce, kterého pojmenovala na počest svého bratra Robert Robson Cotton. Wallbottle ale nebyl pro rodinu příliš dobrým místem. Podobně jako když žila s Jamesem Robinsonem v Sunderlandu, ani zde neměli sousedé Mary Ann příliš v lásce. A skutečnost, že přivedla na svět dítě pouhých pět měsíců po svatbě, jen podnítila vznik dalších klevet. Žena proto začala naléhat, aby pokud možno co nejdříve změnili působiště. Cíl jejich prozeb byl jasný. Vesnice West Auckland, kde, jak věděla, žil i její příležitostný milenec Josef Netres. Frederik Cotton byl ale vázán smlouvou na celý rok, takže nemohl své choti vyhovět hned. Nakonec nicméně ustoupil a celá rodina se tak v Dubnu skutečně přestěhovala. Asi nikoho nepřekvapí, že o několik měsíců později začaly Frederika Kotna sužovat žaludeční potíže. V té době měl již sepsánu životní pojistku Jejímž jediným příjemcem byla pochopitelně jeho žena. Když 20. října prohrál svůj boj s nemocí, zůstali jeho dva synové docela sami, a kromě nevlastní matky Mary N., která ani nebyla legálně manželkou jejich otce, protože snětek byl neplatný, neměli nikoho. Macecha se po Frederikově smrti opět finančně zahojila a nyní mohla také konečně veřejně přiznat svůj vztah s netresem který se do domu také záhy nastěhoval. Kdo by si myslel, že teď snad již bude tato žena konečně spokojená a harmonický vztah ji přiměje ukončit tu zběsilou vražednou sérii, ten by se šeredně mýlil. Příležitostné romantické schůzky byly přece jen něco trochu jiného než každodenní soužití. A vztah s milencem, nyní zbavený veškerého kouzla utajení, se ženě brzy začal zajídat také si dobře uvědomovala, že je to často ona, kdo investuje peníze do společné domácnosti, zatímco Joseph se na jejím chodu zdaleka tolik nepodílí. V očích Mary Ann se tedy brzy stal jen další přítěží, stejně jako tři děti. Frederick Junior a Charles Cottonovi a malý Robert. Všechny bylo potřeba krmit a šatit a peníze z pojistky při rozmařilém životním stylu, jaký Mary Ann vedla, rychle ubývaly. V té době proto nastoupila znovu do práce jako ošetřovatelka. Tentokrát v domě daňového úředníka, který se právě zotavoval z Neštovic, Richarda Quickmana. Často uváděného nesprávně jako John Quickmaning, jenže žádný muž tohoto jména v registrech neexistuje. Přirozené kouzlo, s jakým se Mary Ann dařilo po celý život vábit příslušníky mužského pokolení, se osvědčilo i tentokrát. A mezi pečovatelkou a jejím pacientem se brzy rozhořel vášnivý románek. Žena racionálně zhodnotila, že pan Quickman je daleko lepší a solventnější partie než Joseph Netres, a toto vědomí ovlivnilo i další její počínání. Scénář byl stejný jako v předchozích případech. Žena se ocitla s Richardem Quickmanem v jiném stavu a bylo zřejmé, že někdo musí skolaven. Jak se říká, s jídlem roste chuť. A tato černá vdova zřejmě motivována dosavadními úspěchy svého počínání, již zcela ztratila zábrany, když se rozhodla, že půjdou postupně všichni. Jako prvního si smrt vzala Frederika Juniora, který v březnu roku 1872 podlehl akutnímu zánětu žaludku. Malý teprve roční Robert jej následoval v zápětí. Obě děti měly samozřejmě sjednané životní pojistky – jejich plnění nebylo sice tak vysoké, jako v případě dospělého člověka, ale každá pence přišla v hod. Jako třetí onemocněl v Dubnu Joseph Netres, který sice životní pojištění sjednané neměl, ale krátce před svou smrtí alespoň upravil poslední vůli ve prospěch Mary Ann Kotnové, což jen dokládá, jak přesvědčivá dokázala tato žena být. Nyní zbýval už jen poslední, sedmiletý Charles Cotton, tedy živoucí překážka v jejím dalším životě, který si plánovala s Richardem Quickmanem. Zdálo se ale, jako by pro Mary Ann byla tentokrát smrt až dalším možným řešením, protože nejprve se pokusila chlapce zbavit jinou cestou. Jakožto ošetřovatelka přicházela pravidelně do styku s farním úředníkem Thomasem Railim, který ji průběžně informoval o nemocných farnících, kteří potřebují péči a pomoc. Mary Ann se na něj při této příležitosti několikrát obrátila s žádostí, aby jí byl nevlastní syn odebrán a umístěn do chudobince, protože sama není při této profesi schopná o chlapce plnohodnotně pečovat. Prohlásila, že dokud nebude její žádosti vyhověno, je nucena péči o pacienty v nouzi odmítat, což také učinila. Avšak Riley neměl dojem, že by byla ženina situace natolik špatná a ho chovo odebrání odmítl. Na to zareagovala Mary Ann Kotnová po svém a nechala chlapci uzavřít životní pojistku, čímž jako by již předem spečetila jeho osud. Během dalšího setkání s panem Rajlim si ještě postěžovala, že nebýt chlapce mohla se bez okolků již dávno provdat za jistého solidního muže a dodala také onu osudnou větu, že na tom stejně nezáleží, protože Charles nebude dlouho živ a brzy odejde stejně jako všichni kotnové. Snad nechcete říct, že takový zdravý chlapec jako on má co nevidět zemřít, opáčil tehdy udivený pan Riley. Ale Mary Ann Kotnová jen s povzdechem přisvědčila. Tehdy vzklíčilo první semínko podezření farního úředníka, že v domácnosti Kotnových není něco zcela v pořádku a záhadná chlapcova smrt kniž o pár dní později doopravdy došlo, její v tomto přesvědčení jen utvrdila. Macecha, která pro smrt svého druhého nevlastního syna příliš dlouho netruchlila, se mezi tím aktivně zajímala o to, za jakých podmínek jí pojišťovna vyplatí pojistku uzavřenou na Charlesův život. K jejímu nezměrnému překvapení jí ale úředník na přepážce oznámil, že vzhledem k faktu, že dosud nebyl vystaven úmrtní list s příčinou smrti, nemůže být ženě vyplacena ani peny. Rozhněvaná žena se proto okamžitě vypravila do ordinace doktora Kilberna, avšak ani ten pro ní neměl příznivější zprávy. Suše jí oznámil, že Charlesův podepsaný úmrtní list obdrží teprve až po formálním vyšetřování. Mary Ann se zprvu snažila oponovat tím, že jde o naprosto nesmyslné obvinění, a Thomas Riley se jí takto nestoudně mstí za to, že odmítla jeho milostné návrhy. A zprvu se opravdu zdálo, že i tentokrát Mary Ann Kotnová vyvázne se zdravou kůží. Nebýt toho, že se atraktivního případu chopila média. A pro novináře nebylo nijak obtížné dopátrat se, že toto úmrtí není zdaleka první, ale že smrt doprovází tuto ženu takřka na každém kroku již mnoho let a že všichni její blízcí zemřeli bez výjimky na určitou formu žaludečních obtíží. Doktoru Kilbernovi, jakožto prvnímu člověku, s nímž se Thomas Riley podělil o svá podezření, celá situace též nedávala spát. Rozhodl se proto použít vzorky odebrané při první chlapcově pitvě a nyní je podrobit o mnoho detailnějšímu zkoumání. Nález, který učinil, tedy stopové množství arzenu, jej pak přiměl okamžitě kontaktovat policii a zažádat o exhumaci ho chovatěla. Tato druhá pitva odhalila v chlapcově žaludku, kromě nepatrného kousku chleba a několika plátků cibule, další arzen a stopy tého šijedu byly nalezeny i v ostatních orgánech. Vzhled mrtvého vypovídal o tom, že přijímal jed spíše opakovaně a v menších dávkách než jednorázově. Lékař tedy beze všech pochybností dospěl k závěru, že příčinou smrti sedmiletého Charlesa Kotna byla postupná a systematická otrava arzenikem. Mary Ann mezi tím vycítila, že jí hoří půda pod nohama a začala se pozvolna připravovat k odjezdu. Nedbala varování přátel, že tím na sebe jen upoutá ještě větší pozornost policie, ale jakýkoliv útěk byl zbytečný. Smyčka se již pozvolna utahovala, a žena byla krátce před svým odjezdem zatčena pro vraždu svého nevlastního syna. Když putovala v policejním Antonu, takzvané Černé Marii, do Daremské věznice, pochopila, že její dosud ničím nepřerušovaná série úspěchů je u konce. Nyní bylo na policejních vyšetřovatelích dokázat, že zadržená tento a ostatní činy opravdu spáchala a přesvědčit o tom též také porotu. A tím budeme pokračovat zase příště. Slibuju, že to bude dřív než za měsíc. Mějte se zatím v rámci možností pěkně, opatrujte se a budu se těšit.